Takže v současné době má 70% tržeb ze správy vody v České republice zahraniční koncern nebo zahraniční koncerny. A vy jste vlastně u soudu napadl převzetí s soukromými společnostmi správu vody jako nezákonný proces. Dokonce v roce 2019 vám dal vrchní soud nebo nejvyšší soud za pravdu. Můžete trošku popsat ten případ, který vlastně přišel před soud a který dopadl takhle v podstatě pozitivním výrokem toho soudu, který vám dal za pravdu? Dívejte, ten proces tady probíhal organizovaně, velmi sofistikovaně, byl velmi dobře připraven po právní stránce i PR-ové stránce a byl řízen organizovanou skupinou. To my jsme odhalili velmi brzo a probíhal po celé České republice, neprobíhal jenom v jednom regionu. A tím, že jsme vlastně pochopili, o co jde, tak jsme pochopili, že to je velmi rafinovaně připravený systém, který má vést k tomu, že právě to skončí tak, že zisky budou zprivatizovány a náklady budou zestátněny. To je něco, co se nám jako zásadně nelíbilo, protože nevidíme důvod, proč bychom měli my financovat jednak zisky a jednak někomu investice, to ať si každý, kdo chce podnikat, financuje sám, když už teda, ale hlavně u té vody si myslíme, že voda je fakt základ života a nepatří do rukou žádných zahraničních firm ani překupníků. A tím pádem jsme se začali bránit tomu, co se tvrdilo, začali jsme sbírat důkazy. A když jsme rozkryli, o co se jedná, tak jsme šli k soudu a začali jsme se bránit prostě u soudu, aby stačí, když bude tady vlastně dodržován zákon a v tu chvíli něco podobného, co se tady dělo, nemůže být zrealizováno. Vzhledem k tomu, že to rozjeli po celé republice, a já nejsem žádný multimilionář, který si může dovolit jako bránit celou republiku. Především si myslím, že jim měl bránit stát a města, protože města v těch vodárnách vlastnili 90% a stát tam měl tu zlatou akci, měli právo veta. A samozřejmě v zájmu státu je mít, udržet si kontrolu nad vodou, nad peněžními toky a nad celou tou správou té vody. To je pro mě nepochopitelné, že tohle nedělá. Tak jsme vybrali prostě ty regiony, kde jsme měli nejvíc důkazů a tam jsme se obrátili na soudy. Řeknu, a který příklad, region to konkrétně byl, teda, kde jste začali? Byl Zlín, příklad byl Kroměříž a příklad byl Kladno. Dobře, a pojďme tedy říct, co konkrétně jste vlastně u toho soudu napadli, co vám připadalo jako nezákon. Ten proces probíhal v podstatě tak, že soukromník oslovil města, takové vybrané města, tím, že si tam v podstatě v jeho prospěch pracovali takzvané trojské koně, to nazývám. To jsou lidi, kteří byli na vysokých postech v tom městě a současně v těch vodárnách. A tito lidé chodili s tím najednou, že existuje nějaký problém a že ten problém nejsou schopni řešit a že by měl přijít nějaký strategický investor. A nebo přišli s tím, že by si měli prodat akcie vodárny, že to je ten nejlepší způsob, jak se zbavit vlastně problému, prodat, že a už se bude starat někdo jiný. A on to byl takový zastřený prodej. On ten prodej nešel, protože stanovy to neumožňovali, stát se tomu bránil, aby to někdo ovládnul, tak přišel prostě takový v podstatě podfuk. Jo? Systém, my vám nabízíme prodej, ale my to nikdy koupit nechceme. Ale to samozřejmě to B už řečeno nebylo. Cíl bylo ovládnout nějakou formou tu městskou vodárnu, a na té vodárně potom prosadit ty věci, které vedly k tomu, že se ta společnost rozdělila. To, co mělo, generovalo zisky, šlo tomu soukromníkovi a to, co zůstalo nákladově náročné, zůstalo té městské vodárně nebo těm městům. Dobře, takže přicházel nějaký soukromý subjekt, který měl vyřešit nějakou sadu problémů a investovat do té infrastruktury, třeba, no, řekněme. Přicházel soukromý subjekt, který chtěl na tom vydělat a chtěl ohloupit ty zastupitele. A co jsi jim sliboval teda? On sliboval řešení situace? Ne, on jim sliboval tři neuvěřitelné věci, proti kterým vlastně nemáte žádnou obranu. První říkal, když nám to dáte, nebo když s náma uzavřete nějaké smlouvy, tak zajistíme, že 30 let poroste cena vody pouze o inflaci. Druhá, když nám to dáte, tak my máme známé v Bruselu a my zajistíme, že dostanete dotace. 100 miliony nebo možná miliardy v některých regionech. A třetí, když na to nebudete mít peníze, tak my odbřemeníme investiční povinnost měst a obcí a budeme investovat sami. Dobře. A došlo teda k naplnění těch slibů ze strany těch? Hned na další rok jste zjistil, vlastně my jsme už věděli rovnou, že je to nesmysl.
Protože slibovat 30 let, že neporoste cena vody o inflaci, když jsme věděli, že jsme podfinancovaní, máme cenu někde na 20 korunách, 40 korunách a tady v Evropské unii v nejbližších stavu se pohybuje kolem, dejme tomu v tu dobu, kolem 3 euro. Takže prostě tenhle ten sklus, který je, bude velmi rychle dorovnán. Že postupně se prostě Česká republika dostane jako na ve všech stejnou jiných cenovou cenách. Kategorii vemte, Evropské unie. Přesně tak, vemte nájmy, vemte plyn, vemte cenu benzínu, potravy a podobně, všechno se srovnalo s Evropskou unií, kromě platu. To je chytře vymyšlené. V tomto případě si myslím, že to je fakt důkaz o tom, že Česká republika v podstatě, krásně to pojmenovala paní Švihlíková, ta docentka ekonomka, která řekla, napsala krásnou knihu, jak jsme se stali kolonií, a myslím, že to přesně sedí. Ale druhá věc, kterou slibovali, byly evropské dotace. Přitom ve směrnicích Evropské unie bylo jasně uvedeno, že peníze jsou určené pro veřejný sektor, na kterém nesmí soukromý subjekt nic vydělávat na těch penězích. To znamená, když postavím studnu, tak z toho prodejete vody z té studny, nesmí na to ten soukromý vydělávat. A třetí věc je odbřemenění. To znamená, ale když mluvíte teď o tom, tak v tu dobu vlastně existovala směrnice, která říkala, že město nedostane dotace, pokud bude tu vodárnu nebo ten správu toho vodního systému spravovat soukromý subjekt. Takže oni slibovali, že přivedou dotace, ale zároveň Evropská unie měla směrnici, která říká, že ty dotace nedostaneme v takovém případě. Ano. Tak jak jim to mohli slibovat? Oni lhali. No a jak tomu mohli uvěřit ty městské správy měst? Ty zastupitelé v dané chvíli, pozor, to jim... ty zákony? No tak za prvé, tu směrnici samozřejmě nikomu neukázali. A když přišli na to zastupitelstvo, tak jim to říkal ten starosta, ten primátor, který seděl v té vodárně, a ti lidi, kteří v dané chvíli jako zastupitelé, ti obyčejní zastupitelé, kteří řeší miliony, někdo je odborník na školství, na sport, na zdravotnictví, na kulturu, ale ti vodaři, tam žádní odborníci nejsou. Na dotace žádní odborníci v tu chvíli nebyli. A přišel ředitel té vodárny, nebo předseda představenstva té vodárny, současně primátor toho města, a řekl, dívejte se, toto jste schopni vy něco takového zajistit, oni nám tady slibují tohle to bude fantastické. Teď mluvíte konkrétně o Zlíně? V podstatě tady v tomto případě takhle nejčastěji vystupoval pan Soldán, který prezentoval, nebo pan Bernard, představenstvo říkalo, uzavíráme to proto, abychom zajistili dotace. Dneska je to generální ředitel VEORIE, pan Bernard, jo, takže je to usměvné. A tehdy byl kým? Tehdy byl ředitel toho té okresní vodárny. A zároveň starostou? Ne, on byl jenom vodař. Jenom vodařem a poradce, tedy řekněme starostou. Ano, on samozřejmě dával jak kdyby autoritativně z pozice toho vodaře ovlivňoval rozhodování těch starostů, protože říkal jako vodař, oni budou řešit to tak a tak. Zprávy představenstva, ve kterém on seděl, které psal dohromady z politiky, mimo jiné tam seděli dva lidé z VEORIE v orgánu té vodárny, tehdy, když se to dotal, tak předkládali zprávu, ve které bylo přímo napsáno, uzavírá se to proto, abychom získali dotace. Bez toho to prostě jak kdyby neprobíjeme. Dobře. To znamená, slibili dotace a pak slibovali, že budou investovat místo měst a obcí. No a samozřejmě pak řekli, dotace, směrnice jsou jinak, cenu nikdo neřeší a investování místo měst a obcí je prosté, prostě v dané chvíli vy jste vlastník, tak vy se musíte starat, já jsem jenom provozovatel. Já jenom prodávám vodu, já prostě nevlastním trubky. A smlouva byla sepsána na nějaký časový úsek? Na 30 let. Dobře, takže u soudu jste vlastně napadli tyhle tři body? Že my jsme prokázali to, že na začátku toho, ten rok 2019, ten byl zásadní v tom, že ten nejvyšší soud nám dal zapravdu v tom, že celý ten proces v tom roce 2002, my jsme napadli víc valných hromad, protože na všech se prezentovali nějaké pokusy, které měly vést v tom organizovaném komplotu k tomu, že se z toho prostě vyvede ta zisková část na soukromý subjekt. Oni na začátku říkali, do vodárny vstoupí strategický investor. Tak jsme doložili, že není strategický investor a že nevstupuje do vodárny. Pak jsme doložili, že ten subjekt nedodržuje zákony České republiky a skupuje tady české akcie vodáren a ovládl tu vodárnu. A tohleto jsme tomu soudu takhle postupně celý ten komplot rozklíčovali, kdo v tom hrál jakou roli. A krásně to popsal soudce Vanštu, který řekl, že to je velmi sofistikovaně nemravný, hanebný proces, ve kterém každý krok je naplánovaný, předem řízený, každá činnost fyzické i právnické osoby je prostě pod jasným řízením, pod jasným příkazem, co má dělat, co udělá, a že z toho vyvozuje, že to je
prostě absolutně nemravné celé a tím pádem protiprávní. Jo? Rozumím. A ten výsledek teda toho, že se ten soukromý subjekt začal účastnit na správě vody, byl jaký? Jak to teda potom v praxi probíhalo? Co se vám vlastně na tom nelíbilo? No v praxi to probíhalo tak, že soukromník bez souhlasu hospodářské, v rámci v rozporu s hospodářskou soutěží ovela do svého přímého konkurenta, tu městskou vodárnu. Pak v té městské vodárně zpracoval systém, kdy těm zastupitelům, aby byly podepsané ty smlouvy, tak musí být schválené to, že budou smlouvy podepsané, tak jim předložili sliby, o kterých jsem před chvilkou mluvil, uvedli je v omyl, ty zastupitele, aby z nich vlastně vymámili ten souhlas s uzavřením těch smluv. Takže já jsem přesvědčen, že to je trestná činnost. Tomu rozumím. A následovala majetková dispozice z části té vodárny, ta, která generuje zisky, ty zisková aktiva byly vyvedeny ven, včetně všech zaměstnanců, včetně všech smluvních partnerů, dlouhodobě budovaného partnerského portfolia obchodního, plus nějaké provozní techniky. Jo? A zůstal v tom jeden člověk, v té slupce, v tom VAKu, a infrastrukturní majetek, jako kdyby napsaný majetek na VAK, na tu vodárnu, ale byla uzavřena pronájemní smlouva, že celý ten majetek užívá ten soukromník. To znamená, z toho původního správce monopolu, který disponoval úplně vším. To je město tedy. Město. A ta vodárna, ta městská vodárna disponovala kvalifikovanou pracovní silou, managementem, který rozumí vodárenství. Provozní technikou, to znamená to, co zajišťuje dodávku, provoz dodávky té vody, čištění, infrastrukturou, smluvní portfolio, právo inkasovat zisk a právo inkasovat dotace, nebo být postavení žádat o dotace. Vznikl subjekt, který má jednoho zaměstnance. Infrastrukturu celou má pronajatou. Provozní techniku nemá. Dostal za ní zaplaceno nějakých 50-80 milionů. Dneska říkají, že má hodnotu 450 milionů. A je na to znalecký posudek, že to je prodán pod cenou. Přišel o možnost čerpat dotace, přišel o možnost inkasovat zisky z vodného stočného. Ten polštář, který jsme se kdysi vysvětlovali, nebo který jsem vysvětloval, že byl v rámci ceny vody, že se dorovná s Evropskou unii. To znamená, je z toho slupka, která funguje jako trafika pro ty politiky dál. A ti politici zemní z té vodárny vlastně drží ten systém a brání to, aby se tohleto narovnalo. Dobře, pojďme se podívat teď na to z hlediska obyvatelů té obce nebo obyvatelů města. Takže na začátku vlastnilo vodárnu město a město spravovalo vodovody a kanalizace. Ano. Občané platili peníze městu. Městské vodárně za to, že jim dodává vodu a spravuje celý ten systém. A ta vodárna potom z těch zisků mohla reinvestovat zpátky peníze k tomu, aby opravovala potrubí, aby třeba vytvořila novou čističku a tak dále. Ano. A ve chvíli, když tam vstoupil soukromý subjekt a teď občané platí tedy soukromníkovi peníze za to, že mu dodává vodu. A co se s těmi penězi děje dál? Mohl byste to popsat? Jak se potom změnil ten finanční tok? Tady je to prosté. V podstatě soukromník přichází s tím, že zaplatí to tež, co předtím platila ta městská vodárna, to znamená za energie, za mzdy, jo, za ten provozní náklad, který s tím máte spojený, abyste zajistil to, že ta voda teče a že ji vyčistíte. Samozřejmě na to spotřebujete chemii, spotřebujete na to elektrickou energii, ale musíte zaměstnat lidi, kteří to umí, zaplatíte mzdové náklady. A tohle všechno v tomhle to je. To je úplně stejné. No a plus si k tomu přihodili ziskovou marži, která tam předtím byla schválně minimalizovaná. Ty městské vodárny většinou se ty zisky pohybovaly od rovně, řeknu, 5 do 15 milionů korun. Jo, to znamená fabrika, která má třeba miliardu základní kapitál, generovala minimální zisk, záměrně minimální zisk, aby nezvyšovala cenu vodného a hlavně, aby ty peníze, které když už se od lidí vyberou, mohly být reinvestovány. A teď ten zisk ta městská vodárna hromadila za účelem toho, že ho později investuje do opravy potrubí nebo přesně stavby nové čističky. Ona ho většinou a tak dále. Touhletou formou nějakou dobu držela, aby postupně rostl jako nerozdělený zisk. A když potřebovala potom třeba 20% k dotaci, jako spoluúčast na spolufinancování, tak ty prostředky si touto formou vytvořila sama. Nemusela si brát bankovní úvěr, měla je vytvořená přímo z toho prodeje. No a teď ve chvíli, když do toho vstoupí ten soukromý subjekt, ty peníze tečou přes něj a teď tam jemu vzniká nějaký zisk.
je teda ten zisk, on si stanoví větší než ta vodárna. Ano, protože jeho prioritou je generovat zisk a Co ten s ním zisk udělá odolně. potom, až ho nahromadí? Pošle ho, to už oni mají domluvu ve výroční zprávě, zisk z provozování je určen k výplatě dividend. A dividenda Takže znamená, že odchází mimo vodárenství, mimo region, mimo vodárenství, mimo Českou republiku a končí na soukromém účtu majitele koncernu. majitelé té soukromé Ano. společnosti. Dostává město potom zpátky od toho soukromíka nějaké peníze? Město nedostává nic, ta vodárna dostává nájem. Za ty infrastrukturu, za tu infrastrukturu, kterou si ten provozovatel půjčí, tak, Pronajímá. nebo pardon, pro, no, pro, on si ji pronajme, ten provozovatel si pronajme tu infrastrukturu a to bylo velmi usměrné. Takže vodárně zaplatí peníze za pronájem a vodárna z toho tedy vytěží nějaké ty finance. A co z nich tak zafinancuje? Provoz? Tak ty zdroje většinou nestačí ani na prostou reprodukci. To znamená, vy vlastně, to jsem taky už jasně vysvětloval, berte, že jste postavil investici 100 milionů. Ona má nějakou odpisovou sazbu, odpisuje se, dejme tomu, 20 let. Jo? To znamená, vy do nákladu nemůžete rovnou zahrnout 100 milionů, vy musíte zahrnout jenom ten podíl toho odpisu. Berme, že se bude odpisovat 20 milionů ročně, takže vy takhle postupně během 5 let umoříte, jak kdyby tu původní investici. A to je to, co ta vodárna dostávala od toho koncernu jako hlavní část toho nájemného. To znamená, dostávala zpět to, co předtím musela zainvestovat, tak za 5 let dostane zpět. Ale z té investice jako ze zisku nedostala nic. A pozor, ten koncern samozřejmě okamžitě těch 20 milionů přeúčtuje těm lidem do ceny vody. To jste mohl udělat předtím sám, to jste nepotřeboval ten koncern. Pokud se tam objevilo něco navíc, tak v případě Zlína jsme objevili neskutečnou věc, že koncern dokonce namotivoval některé ty starosty k tomu hlasování tím, že jim slíbil tzv. Účelové finanční plnění s podmínkou, že budou hlasovat pro ty smlouvy. Ovšem, myslím, že ani 10% těch zastupitelů neví, že to finanční plnění okamžitě započte lidem do ceny vody. To znamená, lidé v ceně vody zaplatili, že starostové hlasovali pro koncern a jeho smlouvy. Což je něco, co je podle mě absolutně nemravné. A je to ukázka toho, jak je to je to podnikání kapitalismu bez kapitálu. Jo? Jako já vám slíbím, že dostanete něco, ale slíbím vám to s tím, že mi to rovnou budou platit ti lidé. A já vám, a to, když by teda ty města potřebovaly ty investice, tak když by vlastnili tu vodárnu, tak ta vodárna sama mohla říct, zdražíme ceny vody, aby jsme mohli v napajedlích postavit tohleto. Jo? Prostě to jsme mohli dělat sami, na to nepotřebujeme žádný koncern. Takže vy jste vlastně tohle všechno napadl u soudu? My jsme do soudu doložili, ano. A dali jsme to do těch souvislostí, jak to bylo řízené a k čemu to vede. A ty soudy nám postupně začaly dávat za pravdu, že to, co říkáme, je pravdivé. Když byl spor ohledně důkazu, tak buď jsme předložili ty důkazy my, nebo dokonce už potom i soudci začali být aktivní a začali sami vyhledávat důkazy. Kdy se rozplítalo, jak jsem říkal, že jsou nějaké nájezdníci, kteří prostě fungovali, to jsou firmy někde na Kypru a podobně, jo? To jako nemá tady, to tady nenajdete, jako možná je najdete, jenom nevíte, že to jsou ti, kteří tam na tom Kypru mají tu trafiku. A ti soudci sami začali už tohleto vyhledávat a tu mozaiku nebo to pucle, vlastně se to celé doskládalo do pozice, kdy vznikl obrazec, kdy je jasné, že je tu organizovaná skupina právnických fyzických osob, která jedná pod jednotným místem vedení a to jednotné místo vedení má za cíl dosáhnout toho, že z té konkurenční společnosti, z toho městské vodárny bude vyvedené to, co generuje zisk na ten koncern. Rozumím. Takže ve finále to skončilo tak, že město spravuje vlastně, řekněme, trubky, potrubí a vlastní celý ten systém, musí financovat ty velké opravy a dělat samo ty investice, pokud chce něco nového postavit. To jim nepomůže zafinancovat ten soukromník, to si město musí zaplatit samo a soukromník pouze vlastně inkasuje ty peníze a vyvádí z toho zisk do té své mateřské firmy. Malá chyba, provozovat ten prodej vody spravuje ten koncern. A ten si tam samozřejmě ty svoje náklady na ten provoz musí uhradit sám. Ale vlastnictví infrastruktury zůstalo na těch městech a když chcete novou infrastrukturu, tak je to váš problém. Hlavně u těch menších, malých obcí, kde to není politicky,
a ekonomicky tak zajímavé, kde to ten koncern nijak neohrožuje. Když je tam 10 naštvaných malých obcí s obyvateli do 600, 800, 2000 lidí, tak když to sečtete, tak se dostáváte dobře na nějakých 20 tisíc lidí, ale když provozujete region, kde je 170 tisíc připojených lidí, tak v nějakých malých obcích, ještě k tomu nejednotných, vůbec vám nevadí, že ti lidé tam, oni ani nemají šajnu, že by se mohli nějak bránit ty obyčejní lidé. Jo. A hlavně 90% těch tržeb stejně ovládáte, tak proč byste do toho investoval? Řekněte, tak já si to postavte a já vás připojím a vám to budu provozovat. To je prostě ta logika toho koncernu, který už nemá tu prioritu, on má jinou, on prostě chce jenom vydělávat. A jeho priorita je, vy mi snižujete zisk, tak mě to nezajímá, vy mi zvyšujete zisk, já si to od vás za 5 000 pronajmu. Rozumím. Takže vy se snažíte o to, aby se vlastně ze správy vody stala zase veřejná služba, služba pro lidi, aby z ní vystoupily ty koncerny. Pojďme se bavit o tom výroku toho soudu. Co na základě toho výroku soudu by se mohlo vymáhat, nebo k čemu vlastně ten soud dospěl? Mohl byste to podrobně nějak zrekapitulovat? Když vezmeme v kontext nejenom tenhle soud, vezmeme v kontext ústavní soud, i nejvyšší soud, i vrchní soud, i krajský soud, protože my máme tyhle ty rozhodnutí už jako napříč těmi soudy všemi, které nám dávají za pravdu. Tady je jasné, že tak, jak jsem na začátku popsal, že to je organizovaný komplot, který měl k něčemu vést, tak ty soudy nám dali za pravdu, že to je organizovaný komplot protiprávně, který vede k tomu, že jsou neplatná usnesení těch valných hromad, kterým se ten komplot postupně realizoval. To je základ. Bez toho nemáte šanci podávat nějakou žalobu na neplatnost smluv, protože oni by říkali, když to bylo všechno legálně schváleno, co chcete, my jsme dělali všechno v dobré víře, my s tím nemáme nic společného. Ale my říkáme, je to z hlediska soudu ilegální činnost. Bylo to protiprávním systémem zavedený model, který prostě tady je. Co ale s tím může to město dělat, pokud má v ruce rozhodnutí soudu, mohlo by teď No samozřejmě, kdyby město, ta vodárna sama o sobě, ti noví lidé v té nové vodárně by se samozřejmě měli začít bránit sami. Proč to má dělat vždycky nějaký malý akcionář? Proč to nedělají města? Proč to nedělají velký akcionář, který tam má třeba 50%? A to je ten problém. Ten největší akcionář, který skoro ovládá, který to minoritně, nebo tak, který to ovládá tu společnost, nemá majoritní podíl, ale ovládá, on přijde na valnou hromadu a rozhodne o všem, tak ten by se měl bránit, jak ten by měl ty lidi bránit přece úplně nejvíc. Tam by, měl, by se mohl domoct? No tomu, že se to vrátí. Tomu, že bude prohlášena smlouva za neplatnou a tím pádem se vrací to, co není promlčené, něco z toho už je promlčené, protože už to běží 17 let, ale vrací se provozní majetek zpátky a vrátí se mu to, co se za to zaplatilo. Zaplatilo se 80 milionů, tak se vrátí 80 milionů, ale vrací se provozní majetek. Ta vodárna generuje ročně nějakých 40-80 milionů zisku, takže vlastně za rok máte zpátky tu původní investici, kterou jste do toho museli kdyby vložit, když řeknu, že někomu něco vracím. A pozor, pak samozřejmě je otázka prokázat, že tam je i neoprávněné obohacení. Protože jestli někdo neoprávněně užíval cizí majetek, tak v tu chvíli, kdy neoprávněně užíval cizí majetek, tak je samozřejmě povinen, když se toto prokáže, vrátit i to neoprávněné obohacení. A tady se bavíme o miliardách, který odešel do zahraničí. Takže vlastně vodárna nebo město by se mohly teď na základě toho soudního výroku začít domáhat, ano. Domáhat na tom soukromníkovi vrácení peněz, které za to bylo zaplacení a ještě vrácení zisku. A kolik by to podle té vaší analýzy mohlo? No nějaký mohlo skoro miliarda korun. Jednu miliardu korun. No necelá, ale skoro celá miliarda korun to je. Je to nějakých, bylo to 800 milionů, 830 to bylo v roce 2018, 17, jo, teď nevím, kolik byl zisk, 18, 19, takže říkám, že se blížíme k 1 miliardě korun. A druhá věc, která tam je, v tu chvíli se dostáváte znovu do pozice toho, že jste oprávněný žadatel o ty dotace, splňujete podmínky toho, že už to neprovozuje ten soukromní a můžete si požádat Evropskou unii na projekty, které jsou, aby vám poskytla dotaci a to se pohybuje od 60 do 80% celkového objemu investice. To znamená, jestli se bavíme, bavme se o 800 milionech korun ze zisku, z toho část je promlčená, protože samozřejmě tady máme nějaké dobu promlčení, to je chytře udělané, ale ne pro nás, ne pro lidi. A pak je to druhá část a to je to, co může přijít do toho úplně nezávisle na tom, jestli koncern bude existovat, jestli se dosáhne rozsudku a to je ta možnost čerpání do těch dotací. Protože v okamžiku, kdy jste v postavení oprávněného žadatele
A okolní vodárny byly schopny se svým managementem si o ty dotace říct. Kroměříž, Přerov, jo, tam jsou částky, které jsou ve 100 milionech, jo, kolem půl miliardy. Vy jste byli schopni říct Vsetín 2 miliardy, tak v dané chvíli jste schopen samozřejmě tu dotaci připravit tak, abyste ji získal taky. Úplně nezávisle na tom, jak dopadne nějaký spor s nějakým koncernem, nebo jo, když se vrátí peníze z toho koncernu. A když ví banka, že jste monopolní, že jste správce monopolu, že jste v postavení, kdy ho máte oprávněně, že můžete inkasovat řádově 40-80 milionů korun, nepůjčí vám peníze na to, abyste mohl fungovat, no to víte, že vám ráda půjčí. Protože ví, že tu vodu budou odebírat lidi pořád. Jo. To znamená, není to tak, že by VAK byl s nahým zadkem někde v situaci, kdy v okamžiku, kdy to převezme, tak už nemá žádné zdroje, je prostě mrtvý a ani 3 měsíce nepřežije. Bylo by to pro ně výhodné, ta ano. situace. Moje poslední otázka je, má někdo zájem na tom, aby využil ten soudní výrok k nápravě té situace? Ptáte se mezi občany, anebo... Teď se ptám konkrétně na případ toho Zlínu, jestli město, vodárna nebo občané se vlastně teď začali o to zajímat a jestli vyvíjí nějakou aktivitu. Ano, ano, to je hodně dobrá otázka. Dívejte se, pachatelem, spolupachatelem té činnosti jsou politici města Zlína. Politici města Zlína mají ve vodárně majoritní zastoupení nebo zastoupení svých lidí. Oni rozhodují, kdo sedí ve vodárně, ve orgánech té vodárny. Jo? Oni přijdou, hlasují na valné hromadě, budeš tam ty. Vy přijdete s menším podílem, demokracie končí hlasováním, majoritní podíl přebírá nebo majoritní počet hlasů přebírá, kdo bude, jak bude, rozhoduje o tom, jak bude. A takhle to je nastaveno. To znamená, lidé ve vedení té vodárny kryjou protiprávní jednání svých bývalých politických zástupců. Kdyby to nedělali, tak tam nesedí. Takže oni to nevymáhají? Ne. Nemají o to zájem? Ne. Jo, možná by zájem měli, ale nedělají to, protože prostě v dané chvíli dělají všechno pro to, aby to fungovalo dál a podali žalobu na určení, že ta smlouva je platná. Místo, aby podali žalobu, že ta smlouva je neplatná. Takže se snaží vlastně vyvrátit aby ten tunel pokračoval dál, když to přeženu. Snaží se zvrátit ten soudní výrok jako neplatný? Ne, ten soudní výrok nejsou schopni zvrátit, ten je pravomocný, ale ten následný krok, který s tím souvisí, to znamená, já říkám, že protiprávně byl vydán souhlas, to znamená, nebyl vydán souhlas, který je zákonnou podmínkou pro to, aby byly uzavřené smlouvy, a oni podali žalobu, že aby soud určil, že ty smlouvy jsou přesto uzavřeny jako legálně. A protože to není spor, to samé samozřejmě podalo i Veolia, to je logické, tak v tu chvíli ten soud v podstatě nemůže ani rozhodnout jinak, protože spor je veden o tom, že oba dva strany říkají, že ta smlouva je platná. Je to dobrá právní klička, ten paragraf je hezky dobře zakroucený, a v dané chvíli, pokud se nepodaří toto zvrátit přes občanskou aktivitu, a to je to, na co jste se částečně ptal, tak tam se hodně změnilo, protože díky tomu, že nadační fond poskytuje ty informace, my zpřístupňujeme rozsudky, zpřístupňujeme záznamy z jednání soudu a podobně. A samozřejmě jsme zdokumentovali celou tu kauzu, to znamená to, co jsme dali soudu, jsme dali i veřejně lidem, máme to na stránkách pravdavodě.cz/Zlín, tak člověk tam může jít a podívat se, co se dělo v roce 2001, 2002 až do roku 2017 a zjistí, kdo jakou roli hrál, a na základě čeho ten soud rozhodoval. A v tu chvíli ty občané, když jako se začali tomu věnovat, tak zjistili, že jim vlastně všichni celou dobu lžou a že platí zbytečně. No a teď se tam vytvořilo občanské sdružení. Dobře, a tak o tom si řekneme za chvíli. Dobře. Rozebereme celou tuhle tu situaci. Pro teď vám poděkuju, že jste přišel do našeho pořadu. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny?
Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.